Zdravím všechny lidičky, zvířátka a i kytičky a vítám vás zpátky v našem základním Minecraftu a vítám vás ve svém dole na písek. Tak, na off screenu jsem trošičku budoval a těžil písek a narazili jsme na sandstone, kvůli kterému jsme to celé dělali. Takže teď si ho takhle hezky vykopnu. Co nejvíc to půjde, ho vykopnem. Takže ten budeme používat jako základový stavební materiál na naše cestičky, protože prostě vypadá úžasně. Jak jinak. Tak. A v této epizodě bychom už začali budovat onu slavnou zeď odběratel. Nevím, jestli se dostaneme přímo ke zdi, ale minimálně už budeme dělat její prostředí a okolí a základy. Já pevně věřím, že už se nám povede budovat i samotnou zeď. Takže v další epizodě už můžete 100% očekávat, že první z vás, ty nejaktivnější z vás, budou mít svoji premiéru a získají první, železo, no tak to vezmeme taky. No a získáte svůj první tier na zdi. A to stojí za to, to mi věřte. Nic lepšího si nemůžete představit. Tak. Kolik pak tě máme, co sandstone? Čupky. Ale z tolik tu není, jak jsem si myslel. Snad to bude stačit. No jinak můžeme použít pořád písek na jeho výrobu. Ale pořád najít ho je mnohem lepší, rychlejší a všechno. Hopla. Jo, pokud jsem se odsud taky stihnul dostat. Děláme si sice takhle hezky nevzhledný kráter hned vedle bydlení. Ale čeká to někdy časem zasypu zase. Au. No ty potvoro. Pískovitá jedna. Šup. Šup. Tak, ještě tady je kousek. Hopla. Hopla. Tak, já myslím, že z toho už by bylo dost. Pěknou dílznu jsem tady udělal. Tak a teď vám ukážu, co všechno je nového. Sebereme nějaká vejca. Jo, měl bych se najíst. Je mi to líto kuřátko, ale... Jsi na řadě. Vejce mám, 2 slepice už taky mám připravený, takže vy všichni zhynete hroznou smrtí. Ale vejce. Hodná slepička. Dala vajíčko. Umřela za odměnu. To není úplně hezký ode mě, co? Není, no. Kaktusy nám rostou. A já vidím nějaký obilí, že uzrálo, to se hodí. Já nemám u sebe semínka, škoda. Šup, šup, šup. Tak. Teď to zasadíme. Super, takže jako bychom měli mít 4x pšenici, jak si můžeme něco rozmnožit. A tady, jak můžete vidět, jsem už začal připravovat základy, kam položíme naše cestičky. Tady odsud povede takhle hezky cesta, až sem, kde začne zeď. Cesta bude objíždět barák, hezky pěkně. A tyhle ty fleky, co vidíte, tyhle ty děury kulovitý, teda kulovitý v případě, že by tady byly něco jako kruh v Minecraftu. Jak tady budou stromy a kolem nich si udělám taky sandstoneovou cestičku, že to vypadá prostě hezky, designově. Jiný důvod tom nehledejte. Hopla, hopla, hop. Tak a rozmnožíme si třeba tady bubu. Co? Pojď sem. Nesemínkama, ne, tady tím. Hop, hop. Ještě ty. A ty tam vzadu. Šup. Tak. To by mělo stačit. Slepice se nám taky. Uděláme kuře. Naházíme sem nějaký vejce. Škoda, nic toho nevypadlo. Tak a slepičky taky fungujou. No a teďko bychom začali budovat tu naší cestu. Tady jsem toho nedomyslel. A v rámci úspor si z toho sandstoneu, co máme, uděláme half bloky, protože to prostě vystačí pak navíc. Protože jsme co? Šetřiví. Dám si pec ty kuřata, co mám. A jdeme budovat. Jdeme budovat cestu.
To jsem nechal na vás, já jsem to dělal off screenu, a pak jsem si řekl, měli byste vědět, že jsem to opravdu dělal já. Šup, šup. Bude vypadat náramně. A budeme muset nějak vyřešit osvětlení. To bude největší problém. Škoda, že už nefungují ty starý dobrý taháky a triky s glowstonem pod half bloky. Slabý. Bylo to všechno mnohem jednodušší a hezčí, ale bohužel už to nejde. A já to tady rozhodně nechci mít celý odtorčkovaný, takže si něco vymyslíme a začíná noc. Měli bychom asi jít chrupat. No jo, budeme chrupat, jen co tady dodělám tuto cestu. No jo, už to tady začíná vypadat nějak světu. Už se to tu začíná mít k světu. Už to začíná vypadat, jako že tu bydlí někdo, kdo umí bydlet se stylem. No, aha. A jo, už je to lepší. Tak jdeme. Si schrupnout. Ještě si půjdu pro večeři. Tak. Jdeme spát. Kdo zavřel ty dveře? To bylo divný. Jdeme spát. Tak, spíme, spíme. A až bude ráno, budeme pokračovat v naší cestě. Nemarníme čas. Hlavně si pak všechno oplotím, protože nechci potkat creepera, co se rozhodne mě moji krásnou stavbu vyhodit do luftu. A jen pro info, tady budou stromy dubové, neboli jablečné, podle logiky této hry. A proč? Protože jsou prostě nejlepší a nejhezčí. Řízky jsou také hezký, ale ty budou na jiných místech. Řízla je super v tom, že je pravidelná. Tam nehrozí, že by vyrostla nějaká abnormálně vysoká, nebo naopak nějaký opravdu malý zmetek. Pokaždý je aspoň 2 bloky vysokolistí. A myslím, že snad do nejvyšší výšky může být do 5, takže od 5 vejšlistí, takže nikdy ani není extrémně vysoká, jako dub, který může být rozvětvený, pak až hamba. Takže bříza je dokonalý řešení dekorativních stromů. Ale já jsem ochotnej risknout doubky s tím, že dokud nevyroste ten, který chci, tak budu bourat a kácet, aspoň budu mít dříví, který se hodí. Tak, jejda. To teda hodně rychle plejtváme. Budou potřeba ten písek ještě změnit. Jo, no a to spotřeba se nezdá, ale ono je to spotřeba hodně. A to jsem udělal jenom malý zlomek toho, co mám v plánu. Jejda. No, ale za krásu se musí zaplatit. Tak, teď si sem dáme takhle ty. Mělo by to fungovat? Jo, funguje to, super. Jo, ale to teda nebude stačit, to jsem si myslel. Ty prďo, ta spotřeba je fakt obrovská. Ale jako fakt, že jo. Tohle by mě nenapadlo, že to bude mít takovou velkou spotřebu. Tu jsme plejtvali přes 3 sloty slebu. Kdybych nedělal sleby, tak ty prďo, to by byla spotřeba. To by byla spotřeba. Šup. Mám ještě slota kousek. Nemám náhodou písek nějaký? Ne, nemám písek. Ještě bychom museli ještě natěžit kousek, ale já myslím, že to už bude stačit, co teďko máme, takže to tady doděláme. Šup, šup. Pak si taky uděláme kamenné briky, protože vypadají moc pěkně. Jej. No, nejdřív si to udělám tady. Že tady mají být stromy. Je tady nějaká děura. Si ani nepamatuju, jsem to zastavil. A nebo jsem to nezastavil a je tam nějaká jiná čertovinka v tom. No asi to nebude stačit na celý, co mám zatím připravený. No ale minimálně tady ten náš základ už je hotovej. A já pak vlastně stejně budu potřebovat, aby jsem vyráběl cestu.
kolem které povede stěna. Z té vytěžíme všechny písek v okolí. No což naplat. Písek není asi tak složitě sehnatelný. Takže to prostě přežijeme. Taky se mi v screenu povedlo narvat ty 2 zelené ovce sem. Trvalo mi to hodně dlouho. A to myslím jako opravdu hrozně dlouho. Tak si kácíme tohle. Já jsem možná trošku přehnal. Šup. Máme to tady tím všude. Ať se nám daří, ať nám to hodně roste. Na to jsem nechtěl. Šup. Šup. Tak to by bylo. Mohli bychom ostříhat ovečky. Ať máme všechno hezky ready. Šup, zavři se. Uj, jak to zlobí. Jejky. Tak vy jste zelený. Ostříhám si vás, když by to nebylo teoreticky potřeba. Prostě protože se mi chce. A nikdo nevím, která vlna se bude hodit. Bu. Zavřeno. Jak vás tady už mám kravičky. 4 dospělí, 2 malí. Jo. Tady jsou nějaký vajíčka, to se taky seberem. Zkusíme z nich udělat nový slepice. Musím říct ovce. Jo, jedno se povedlo. Tak super. Už tu máme 4. Takže až vyrostou, tak už jí budeme mít 6, až pak namnožíme. To se mi líbí. Tak, teďko se můžeme zasadit stromky už. Hop. Stromky tu někde mám. Jo, dost jich mám. Vezmeme jim břízky, přece jenom člověk nikdy neví. A vezmeme si dubový listí. A udělám ještě, zkusím něco pěkného udělat, jestli to vyjde. Tak, nejdřív. Semderoubek. Jsem taky. Ideálně by byly trojkový, tím myslím výška listí, ale uvidíme, co se dá. Postupem času to hezky vypilujeme, necháme si vyrůsty, který chceme. No a břízky můžu dát vlastně semka. Ať nezacelání do okna, ale jsou tu. To bude vypadat moc pěkně. A jo, já vím, jsem strašně uchylný na to, aby všechno bylo perspektivně správně a symetrický a tak. Takže prostě musíte se to zvykat. Všechno to bude vypadat, když to někdo naplánovalo, protože se to tak taky stalo, někdo to plánoval. Já jsem to celý plánoval. Stálo mě to strašně úsilí to vymyslet. Takže doufám, že to oceníte. Že se vám to bude líbit. A že vás to bude bavit. A všechno takový prostě. Tak jo, a teďko. Jak bude vypadat? Budeme doplnit takhle semka. Zatím to dáme jenom takhle. S tím tak trošku pohraju, možná by to chtělo nějak hodně dekorativně tady vymyslet. Já myslím, že bych na to měl. Že bych to mohl zvládnout. Konec konců dekorovat věci. Není zase tak extrémně těžké, se člověk snaží. Tady by mohl se třeba průtek, a tady by se mohl začít tohle, a pak by mohl se průtek, a tady už bude pak povede něco speciálního jiného. A tady, kudy teďko běžím, povede ta cesta s tou slavnou zdí. Zatím to vypadá divně takhle, uznávám. Ale dočkejte času, stane se z toho něco krásného. A nebo já mám nápad, tady můžou být lavičky. Jo, tady budou lavičky. Jo, to je fakt super nápad. To se mi líbí. To se mi dokonce líbí, takže to hned půjdu zkusit. Blbá trůla. My si uděláme obyčejný dřevěný lavičky? Ne, neuděláme si dřevěný lavičky, protože nemám dříví. Tak si jdeme nazbírat nějaký dříví. A aby to bylo úplně pěkný, tak zatím použijeme březový dříví. Březový dříví je hezký. Dubový je tak super, ale je takový obyčejný. Ale to březový dříví je prostě vyšší level. Jo, a teď se tím zasadím takhle tady z
stromek, mám ještě dříví. Aby nám třeba náhodou všechny ty naše vyrostly pěkně. Tak, ať je nemusím kácet, kvůli dříví. Jo, už jedna bříza vyrostla, ale jinou než jsem chtěl. Tak to je jasný osud. Bříza musí být vysoká, aspoň 3, abych ji bral. Dvojkovou neberu. Takže ty umřeš, kamarádko. Dej mi sezeničku, dej mi sezeničku. Teď můžu zasadit novou rovnou. A sezenička by byla. Šup. Hehe. Jo, musíme se najíst. Je, ta spotřeba jídla je nějaká velká, ale teď pořád hladovím. Co pak slepičky, už to nějaká vyrostla? Takhle se namnožíme. Tady si vezmeme vajíčko. Nic. Nevadí. Ale už vás tu. Jo, super, přesně ten strom, který jsem chtěl. Oni jsou lepší, protože aspoň je dobře vidět, dá se pod nima chodit a vidíme líp. Příště nějaké kokoslice, by se nějaký náhodou pod ní spavnul nebo tak. Takže zatím to tu není úplně perfektně osvětlený, já bych tady možná měl trošku ještě nasvětlit teďko. Začíná noc, tak ať se nám tu něco neobjeví, co nechceme, třeba creeper. To by nebylo úplně vončo. Hopli, hopla, hop, šum, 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 šum. A yes, jeden strom z 12 už je super. Jo, tak já se teď budu připravit. Máme všechno. Jo, dáme si věci, co nepotřebujeme do truhel. Jo, to jsem mohl vypálit, co železo. Železa není nikdy dost. Tak, to dáme sem, to dáme sem, to dáme sem, to všechno nepotřebujeme. Tumpáče si nechám. Jo, ty lavičky jsem chtěl vlastně udělat, co? Tak jo, dříví. A uděláme teda... Jsem to sice jí zmotal. Šup. Jo, to stačí. Tak. To ještě stínu, než padne noc. Jo, super, druhá trojková. Druhý trojkový dub. Dneska se mi daří. Se trošku nepovedlo. Chtěl jsem to dát takhle. Šup. Šup. No ne. To je prostě krása. To je prostě krása. Tak až ještě vyrostou ty stromy, jak chceme. A další trojkový, no já mám ale štěstí. Vyroste mi přesně to, co chci. Teď doufám, že nějaký z nich nevyroste jako taková ta obrovská obudná zrůdnost. Co budu kácet zase půl dne. A sazeničky berem. Já jsem zapomněl obětovat. Moc se omlouvám, Odine. Velice mě to mrzí, že jsem ti neobětoval, že tu máš semínka. Jak jsem, že máš semínka. Musíš jíst zdravě. To nejde jenom pořád mastný a... Šup. To je super. Šup, šup, šup. A tak. Sazeničky ti jaký obětujeme, ať si můžeš vysadit nějakou zahradu. No a co ti ještě můžu obětovat? Lopatku, ale tu ti nedám. Je, pavouk. Musíme jít. Musíme jít. Teď jsem si úplně vzpomněl, jak jsem probíhal skrz ty stromy, jak jsem se jednou spadnul, tak se jednou spadnul strom do mě. Já jsem si takhle běžel přes sazeničku jenom blik a byl jsem ve stromě. A hitovalo mě to, dokud jsem nechcíp. A já jsem nechal otevřený dveře, to nebylo moudré. Když jsem to udělal naposledy, tak na mě čekal v rohu mého domečku creeper, jak jsem zavřel dveře, jak se to zvolilo. No. A z domečku byly ruiny. Ne, že bych jsem jako archeolog neměl ruiny rád, ale dávám přednost, když nejsou z mého domečku vlastního. Jejda. No, ještě si nazbíráme nějaký to listě, zkusíme si to celý, by to vypadalo. Co? To není asi takový problém. Listí nazbírat. To je zvuk. To je zvuk. To je hustý strom teď.
Myslím, že to bude stačit. Myslím, že to máme přeslo, to bude bohatě stačit. Já jsem nazbíral nějakou trávu. Trávu nechcem. Drogy neberem. A nevedem. Tak. Teď to dáme takhle. Hlavičku dáme i semka. Je to strašně moc pravidelný, tady ta stavba. Celkovej konstrukce. Ale já to tak prostě mám rád. A myslím, že spousta z vás taky. Pravidelnost je prostě úžasná. Šup. Šup. Samozřejmě. V budoucnu se to bude celý neustále upgradeovat a vylepšovat. A zatím to takhle vypadá docela dobře. Já nevím, mně se to docela líbí. A co kdybych tam zkusil šoupnout ještě takhle za to? Nevím, to už je asi moc. Zkusíme to, uvidíme. Oj. Ne. Ježiš, to je silný moc. Ale to možná nevypadá špatně, zkusíme, uvidíme. Když tak je tu vždycky možnost to změnit. Ale jo, tak to možná vypadá lépe. To takový zelenější a to je dobře. Počkáme si, až tady vyrostou i ty další stromy, jak to bude vypadat, no. Ale já myslím, že takhle to nevypadá opravdu špatně. Jej. No a půjdeme si ještě pro nějaký ten písek. Ať doděláme to, co máme, co to je. No proto. Vezmu třeba tady, je to divný. Bereme lopatku písku. A pak vyrazíme. To jsem neměl dělat. Ucpat třeba listím, to je fuk teďko. Že listí se za chvilku despat. Ne, vlastně ne, pládaný listí by se despanovat už nemělo. Takže by to mělo být v cajku. Jsem udělal chybu. Ale našli jsme si cestu. Já mě musím opatrně, aby jsem si sem nehodil vodu. Jo, přesně tohle, co jsem myslel. No něco už to dokopeme takhle. No nám to ten písek se vlastně vozí, takže to tak hrozný není. Šup, jej. Všude je písek, teda voda. Prošla nám lopata. Takže si se sbíráme to, co máme. Šup. Ještě někde něco? To se mi fakt ale nelíbí, tady to je nějaká veliká jeskyně dole. Wow. Pak radši zastavím někdy v budoucnu, aby jsem tam nezahučel. No a teďko si ještě musíme dojít pro kámen. A to jsem si tam načal už takový důl menší. Ajajajajajajaj. Tebe jsem tu přesně nechtěl. Tebe jsem chtěl ze všech stromů nejméně. Já ti to listí ostříhám. Už tady je, tak si ho aspoň nazbírám. Jako úplně nejlepší by bylo listí z džungle, ale džungle tu bohužel nevedeme zatím. Jako teda ještě jsem ji nenašel. Asi tak. Ale třeba se nám někdy poštěstí narazit na džungli, bylo by to super, protože tam má prostě nejúžasnější listí. A vypadá to, jak by na něm něco bylo, takže to je fakt krása. Vypadá to úplně jak nějaký manga, nebo... já nemám sazeničku. Já nemám žádnou sazeničku. No to pak něco domyslíme. Ne, nejdřív pro ten kámen. Tady máme dýně, ani jsem taky zapomněl. Nebo se podíváme tady pro kámen, to možná bude jednodušší než tam, kde jsem ho kopal. Zombík. Hele, uhlí. Super. Tady nasvítím. Bom. Jinak, já vím, že teďko už jde pokládat pochodně. Když držím krumpáča, ale já jsem prostě zvyklý si překlikávat kolečkem. Je to nepraktický, je to pomalý, ale já jsem prostě na to zvyklý a tak se mi to líbí, tak to budu dělat, dokud neumřu, protože mě to prostě baví. Vezmu kámen, tady se uhlí, ale jako zrovna uhlí kopat nechci. Chtěl by to nějaký železo, ať si můžu doplnit kovové věci.
Říkám, železný krumpáč byl dostatečně dobře využitý, když se s ním našlo minimálně buď diamanty, anebo aspoň 3 další železa. Wow, jsem se tě lek, netopíre. Co tu chceš? Pojď sem, pojď. Kam letíš? Můžu kliknout? Ne. Zabíjet tě nebudu, jsi kamarád. A bojím se Batmana, aby mě nechtěl potrestat. Kolik toho kamery budeme potřebovat? Počkat, tak jeden blok. Tohodle jsou potřeba 4 bloky. Takže bychom potřebovali 4 sloty na jeden slot. Ale vlastně nazbírat 4 sloty kamene není takový problém, myslím, že to bychom mohli sfouknout docela rychle. Jo, ale pak si budu muset se na něco k jídlu. Asi už blajznem nějakou slepici nebo krávu. Hele, železo, no super. Tak. A krumpáč právě si na sebe vydělal. A dokonce i s bonusem. To je dobře. Tak kolik už toho kamenu máme? Myslím, že docela dost už. Ono to jde rychle, ono se to nezdá, ale jde to rychle. No tak ne, tak moc, jak jsem si myslel. Tak dobře, nejde to tak rychle. Jo, já jsem si říkal, proč to vypadá divně, já už nedělám 3 na 3, já dělám 3 na 2 tunel. No nevadí. Zde to neděláme. Nehledáme, těžíme shooter, který je všude dost. Teda kterého je všude dost. Je češtinsky korektní. Budeme tady takový bludiště hezky. Tak. No hele, já jsem se prokopnul zpátky sem. Tam je netopejr, spí. Tamhle je bouřka, asi polešel to tam bliká. Já tě slyším. Počkej, to je ten malej. Dobře, radši vypadneme. Ty malý nemám rád. Jsou strašně otravní. Jo, a jdeme si pro to jídlo. Už umírám hlady skoro. Ne, dvojkový neberem. Dvojkový sice nevadí, ale já chci trojkový. Řekl jsem to snad jasně. Aspoň získáme dříví. Je to čistě z toho důvodu, že takhle by se tady mohlo něco skoro. Jako ono to taky nevypadá špatně, mně to vždycky ty dvojkový nejsou ošklivý. Já nevím. Víte co? To se rozhodněte vy do komentářů. Mám tu nechávat dvojkový stromy, tím myslím 1, 2 a 10 listí, nebo to mám nechávat trojkový jako 1, 2, 3 listí. Rozhodněte se vy. Já se podřídím vaší vůli. A nebo zlovůli, záleží na tom, jak to bude. Třeba vypadnou nějaký jablíčka. Up. Slepičky. Ale ne, zmasakrujeme gravičky. Kůži z té potřebujeme. Je mi to moc líto, ale umřeš. Sakra. Nemrskej sebou moc. Teď nezabiju náhodou nějakou jinou. Se bojím, nechci zbytečně. Kolik vás tu je? 400 tu. Ale mám masa, takže zatím to stačí. Udržoval bych jsem opravdu množství krav na 4. Abychom měli jistotu, že pokaždý nějaká bude. A nemusíme hledat nový. Přece jenom vedbou se to pak zase rozmnožuje pomalu, takže asi tak. Já jsem tak hodím sazeničku. Semhle taky hodím sazeničku. Ježiš, to tady zase vyrostlo za hnus. Takhle jsem tu nechtěl. Teď se rozhodujeme mezi dvojkovýma a trojkovýma, ne mezi jedničkovými. Ještě tam už mi vždycky zaleze do toho mýho živýho plotu. A jabko, no tak dobře, taky to pouštím, ale aspoň neumřeš, němačku. Prostě si sem nehodíš. A další, no tak. Vlastně jsi mi posloužil docela dobře. Budíš ty vše odpuštěno, odpočívej v pokoji, ať je to kdekoliv. No tak jsem se nedostal úplně k tomu, co jsem říkal, a doufám, že stejně vás ta epizoda aspoň trošku baví. Je dvojkovej.
A já ty dvojkový zatím teda budu nechávat. A rozhodneme se podle toho, co chcete vy. Konec konců, točím to pro vás lidi, takže by to mělo být přece aspoň trochu podle vás. Dobrý, až zatím rostou jenom buď dvojkový nebo trojkový a jedničkový, ale žádný ty obrovský monstra. Jo, a jdeme si pro jídlo. Hele, vyrostla nám ta tříska, kterou jsem chtěl. To je dobrý. Docela se nám daří, už to začíná vypadat docela kultivovaně, co lidi? Ještě si vezmu sazeničky. Šup. Hopla, hopla, jo, měl by jsem rychle, než začnu umírat. Rychle, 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 maso, maso, maso. Šup. Uhlí doplnit, tak. To jsou nervy, to blíží, za chvilku umřu. Ale jo, vypadá to pěkně. Pak si tady vidím nějaký posezení na verandě. Samozřejmě v budoucnu bude tady nahoře balkon, z kterého budu moc koukat, protože tady samozřejmě bude patro. A pak udělám ještě nějakou věžičku a tam bude rozhledna. Takže už bude krásně vidět a z toho baráku se postupně stane nádherný místo. I když samozřejmě v budoucnosti musí ustoupit něčemu lepšímu, co postavím někde jinde. Ale ten to byl pořád součástí mého komplexu, kde budu bydlet a spokojeně žít až do smrti něčím. To bylo plýtvání toho masa, já vím, ale chtěl jsem být plně najezen, než si půjdu schrupkat. Šup. A dobrou noc. Tak. Jo, já jsem chtěl vlastně ještě dát vypalovat ten kámen, abychom ho měli na příští epizodu připravený. Je mi líto, že jsme to teda nestihli už teď, ale co se dá dělat. V příští epizodě už to bude. Já jsem to věděl, že to byl creeper. Ještě jsem běžel. To by hodně mrzelo. A po až se tady bouchnu. Ha. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, no dobře. Tak. Ještě si šmikneme na závěrovečku. Šup. Jo, sekirou to moc nejde, co? Jde. Au. Prvítej, au. Kuřata se množej, super. Stal jsem vajíčko, to je taky super. Nic, ale to nevadí. Co tady děláš, šíp? Ty kostlivče hnusnej. Šípy se nestřílej, to mohl bys někomu ublížit. Jo, ještě jednu malou dekorativní věc udělám. A to, že tady natrám červený kytky. Papy, to znamená mák, nemyslím. Vlčí mák. Dok? Super, by byly nějaký kapradiny, ale ty asi bohužel nenajdu. Tak, až jsem chtěl zjít jeden. Ať zatím, aspoň tak prozatímně tam něco mám. Než se tam přidá něco pěkného. Tak, hopla, hop, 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 hop. Haha. Tak, a já se podívám na kámen a myslím, že s váma tady pro tu epizodu rozloučím. Přece jenom něco málo jsme udělali, i když to není úplně, no tam se to nepleče. Není to úplně vončo, jak jsem si přál, ale něco to přece jenom je. Takže doufám, že se vám tato epizoda líbila. Je malá bříza. A uvidíme se u dalšího dílu. Tak zatím, ahoj!